Ahoj, tady Sára a vítám vás u nového videa. Dneska tu bude pokračování mojeho porodního příběhu, který jsem natočila už minule. Ale video by bylo moc dlouhé, takže jsem to rozdělila. Takže teď jenom točím rychlý úvod a můžeme jít na to, tak si video užijte. Na porodním boxu jsem se seznámila s paní doktorkou a s porodní asistentkou, které obě byly fakt velmi, velmi příjemné. Takže to ve mně navodilo takový fajn pocit, byly strašně sympatické, ukázali mi ten box, ukázali, co tam všechno je, měli tam svůj gymnastický míč, podložky. Opravdu ten porodní box byl moc krásný, takže fakultku doporučuju. Já jsem tam, co se týče rizikového oddělení a oddělení porodního, neměla s nikým vůbec žádný problém. Všichni na mě působili sympaticky, milé, všichni se mi snažili pomoct, byli strašně empatičtí, takže v tomhle opravdu fakultku neskutečně moc doporučuji. Proběhlo vyšetření, natočili se ozvy, pořád jsem měla ty kontrakce, ale ty kontrakce začaly být velmi nepravidelné, zase najednou, že třeba byla po 15 minutách a podobně, takže já jsem měnila různé polohy, chodila jsem do sprchy, aby se mi trošku ulevilo a bylo to tak jako pohodové, fajn. Já jsem tedy měla i pozitivního streptokoka, tudíž vlastně bylo i za mě dobře, že jsem byla už v té porodnici, protože mohli mi dát ty antibiotika. To jsem zase měla jako vždycky srandu s napíchnutím žíly, protože mi to píchali vlastně tady do tohohle, ale prostě ta žíla mi nešla napíchnout, takže jsem měla opíchané obě takhle ruce. Bolelo mě to, měla jsem tam modřiny, ale prostě mi ta žíla nešla napíchnout. Takže nakonec jsme to píchali do předloktí. Ono je to lepší prostě v té ruce tady, protože vám to tak nezavazí, protože jak prostě tlačíte, prostě zatínáte, tak je to prostě lepší tady, než v tom předloktí. A já jsem si to i sama vyzkoušela, protože první kanila mi vykapala asi za 15 minut, protože ty kontrakce ještě nebyly tak hrozné, ale druhá kanila, to už ty kontrakce byly jako masakrální, takže jsem dokázala jenom stát s rukama nahoře, být opřená jako opaťa. Tím pádem ta infuze nekapala, takže ještě se mi do toho vracela ta krev, takže to trvalo asi hodinu a půl. Už porodní asistentka přišla se podívat, jako jak to, že to ještě není vykapané, ale prostě se to nedalo a už mi to i zavázelo, jo. Takže naštěstí to bylo na takovém pojízdném stojanu, ale prostě už jsem chtěla se toho zbavit a prostě nešlo to, takže to byl takový začarovaný kruh. Takže tohle k pozitivnímu streptokokovi. Takhle jsme byli asi do 12. hodiny, kdy ve 12 přišla doktorka, zkontrolovala a řekla, že teda praskneme tu plodovou vodu. V tu chvíli to úplně ale nakonec nešlo, takže mi porodní asistentka musela trošičku posunout břicho, aby se doktorka dostala k tomu vakublan. Praskla mi tu vodu, opět to nebylo úplně příjemné, ale nic, co by se nedalo vydržet. Já jsem měla spíš problém jako vydržet na zádech v těch kontrakcích, ale byla to rychlovka, takže v pohodě, takže odtekla plodová voda. No a paní doktorka mě upozornila na to, že ty kontrakce se můžou zesílit, že to bude víc bolet. V pohodě, všechno zvládneme, hlavně ať už je venku. Každopádně to, co přišlo, jsem nečekala, protože ty kontrakce se rozjely tak, že jsem mezi nimi neměla vůbec žádnou pauzu a bylo to jako masakrální, ale já jsem podle Instagramu moje porodní asistentka počítala s tím, že bolest k porodu patří a že to bude jako fajn, v pohodě. Nejlepší poloha, která byla taková, že jsem se opírala právě rukama o manželovi ramena. A doteďka má naprosto vytáhané tričko, už ho bude muset vyhodit, jak jsem ho tahala za ten límec u toho krku. A taky jsem požívala ten hřeben a prostě to byla jediná poloha, kdy se mi jako fakt ulevilo, takže on vlastně držel celou moji váhu pořád, protože jsem se o něho opírala. No a zhruba ve 3:10 už se to jako nedalo vydržet, protože to už byly 3 hodiny nesnesitelných kontrakcí bez přestávky, kdy si člověk nemůže odpočinout. Dostala jsem i léky na bolest, které se píchaly do zadku, ale ty jako absolutně nepomohly. No a potom přišla porodní asistentka mi natočit opět ozvy, které ale jsme úplně nemohli natočit, protože já už jsem nedokázala vůbec ležet ani sedět. A když jsem stála a pohupovala jsem se, tak to prostě blblo, takže úplně ty ozvy nešly natočit. Co vás možná bude zajímat, ano, postoupila jsem klizma tím, že jsem
nemohla skoro sedět, tak jsme zažili s Patěm něco, na co už nechceme vzpomínat. Každopádně myslím, že už přežijeme všechno. A takže to jsem si myslela, že se ten porod potom to zase jako trošičku rozjede. No a já jsem už jako říkala, prosím, ukončete to, už jako nechci, už prostě to nezvládnu. A ženy, které rodily, asi chápou. Každopádně mě tedy vyšetřili a co mě naprosto už jako zlomilo a hodně demotivovalo, bylo to, že se absolutně dole nic nezměnilo. Vůbec jsem se neotevírala, absolutně ten porod nepostupoval, ale kontrakce šílené byly, takže to mě jako totálně už demotivovalo. A paní doktorka odešla se vlastně s nějakýma doktorama tam poradit a přišla s nabídkou dvou věcí. První byla ta, že se hecnu, takhle to přímo bylo řečeno, že se třeba ještě hecnu, kousnu a dáme epidural, že ten většinou ten porod rozjede, zastaví třeba ty kontrakce samozřejmě probíhají, ale nebolí tolik, nejsou, že se třeba můžu i prospat a podobně, a nebo císařský řez. No a že nám dá 5 minut na rozmyšleno. Já jsem byla jako úplně mimo s tím, že prostě si nedokážu představit, že tam ještě třeba 5 hodin jsem. Bála jsem se už o tom mimčo, že už je tam tak strašně dlouho v těch kontrakcích, že už přenáším tak dlouho, takže jsme se s manželem dohodli jako manžel mi všechno odkýval, ale říkala jsem, že jako bych chtěla teda císařský řez, že už to jako nedám. Takže přišla paní doktorka, já jsem se jim začala omlouvat, že jsem to nezvládla a že jdu na toho císaře, tak to byly s první asistentkou velmi empatické. Prostě mě pochválili, řekli mi, že jsem se snažila, že jsem udělala všechno, co jsem v tu chvíli udělat mohla a že prostě ten císařský řez je dobré rozhodnutí a že vůbec nemám být z toho špatná. Já samozřejmě jsem začala, že mám jako strašný strach, že mi to bude bolet, protože jsem si předtím samozřejmě inteligent četla Google příběhy Emimino, modrý koník, jak bolela i spinální anestezie. Viděla jsem zrovna díl Mých hlasek, kde tam byla paní ve spinální anestezii a na to prosto řvala. Já si myslím, že řvala ne, že jí to bolelo, ale prostě z toho vypětí a stresu. No ale samozřejmě jsem si to všechno vybavila a už jsem měla najednou obrovský strach, že mě to prostě bude bolet, jak mě budou řezat. Ale to mě samozřejmě paní doktorka uklidnila, že co to nemůže stát, kdybych náhodou něco cítila, že tam je anesteziolog, můžeme na to reagovat a podobně. Takže to potom byla úplně jako raz na raz akce, asi za 4 minuty mě zacevkovali, omotali mi nohy, dali mi nové pyžamo a odvezli mě na kolečkovém křesle na porodní sál. Manžel během toho tam pozamykal věci ve skřínkách, potom se k těm věcem nemohl dostat, protože ta skřínka se zasekla a to už je potom zase jiný příběh. A začal se oblékat tedy k tomu císařskému řezu, protože se mnou tedy byl u porodu a šel se mnou tedy k tomu císařskému řezu. Vlastně na prvním sále mě položili na to lehátko. Tam bylo blbé to, že se tam nešlo ani se zapřít a já jsem pořád měla ty kontrakce, takže ten leh byl úplně jako, já už jsem myslela, že omdlím, že to fakt bolelo. Naštěstí tam byl nějaký lékař, který mě viděl, jak se trapím a svím, takže mi podal aspoň ruku, takže jsem tam těch 5 minut, co se ještě chystali, mu drtila ruku, než vlastně přišel Paťo. A potom už to šlo raz na raz. Já jsem se posadila, porodní asistentka, právě bylo strašně super, že tam na tom sále byla se mnou ta porodní asistentka i paní doktorka, které se mnou byly na tom porodním boxu. No a tak za ní jsem se zapřela, píchli mi do páteře anestezii a najednou začalo mít nejlepší 45 minut za posledních pár měsíců, protože to přestalo bolet. A já jsem si konečně mohla odpočinout a opravdu mě nebolelo nic. Takže jsem si vlastně lehla,
teďka jsme pan anesteziolog zkoušel, jestli teda něco cítím, tak asi něčím studeným. Ukazoval mi vlastně tady vzadu za krkem, jak to bude tahat, jak by to nemělo tahat, co bych měla cítit, co bych neměla cítit, a ať samozřejmě na to reaguju, říkám mu. Potom vlastně už přišel Paťo, sedl si k mojí hlavě, no a začalo se, já jsem necítila absolutně nic, jako žádnou bolest, jediné, co jsem cítila, byly jako tahy, jak kdyby za vás někdo tahal. Takže to bylo jediné, co jsem cítila. Musím říct, že doktoři byli úžasní, byla tam sranda, vtipkovali, takže já jsem se fakt jako totálně uvolnila. Bylo to fakt příjemné, jo? Já mám z císařského řezu jenom pozitivní zkušenosti, opravdu všichni byli empatičtí, veselí, pan doktor se tam zpíval něco, fakt úplně jako top. No a pak vytáhli miminko, které začalo plakat, takže ze mě spadlo úplně všechno a byla jsem šťastná, že pláče, že je všechno v pohodě. Mělo teda obmotanou pupeční šňůru, ale to říkali, že to má třeba, já nevím, každé páté miminko, takže to bylo úplně v pořádku. Potom jsem si přečetla teda ve zprávě, že zadní voda byla zakalená, ale já tomu nerozumím, takže absolutně nevím, co to znamenalo. Ale vytáhli teda zdravé miminko a teď se dostáváme k tomu, že všichni byli v šoku, protože jestli si pamatujete první video, kde jsem vám říkala, že se máte zapamatovat, když mi paní gynekoložka říkala, že určitě nebudu rodit 5-kilové dítě, tak na ty míry jste určitě všichni čekali. Naše miminko, Timotej, měl 55 cm a 4960 gramů. Takže ano, skoro 5 kilo, všechny to docela šokovalo. Já vlastně, když šel potom Paťo s ním na vyšetření, tak sestřička se ho dokonce zeptala, že jí to je jako strašně hloupé, ale jestli by si ho nemohla vyfotit, že jí to doma nikdo neuvěří. Takže samozřejmě Paťo jí to dovolil, protože byl v šoku. Každopádně já si nemůžu vůbec na císařský řez stěžovat, protože já jsem měla bonding hned po tom, co ho vytáhli, mi ho dali k prsu, nechali dotepat pupečník. Předtím, než vlastně ten císařský řez proběhl, se mě ptali na vitamínka, pediatričku, jak se budeme, prostě na všechny informace. A ještě se nás vlastně ptali, jestli chceme bonding pokoj. To znamenalo, že se opět vrátíme na rizikové oddělení, kde budeme na nadstandardním pokoji i s manželem. A vlastně ten hodinový bonding a tu starost o miminko převezme manžel, ale já tam budu s nima. A vlastně sestřičky mi pomáhaly přikládat malého k prsu. Takže to jsme samozřejmě chtěli. A tak potom malého s manželem odvedli na to vážení, na ty základní vyšetření. Samozřejmě, když jsem tu cukrovku neměla potvrzenou, tak tím, že Mimčo měla na 4 kila, tak mu dělali i ty testy na ten cukr, což všechno proběhlo v pořádku. A potom vlastně jsem ale dostala takový nějaký šok a začaly mi drkotat zuby, byla mi zima a nemohla jsem se toho pořád zbavit, něco mi jako píchli a pořád to jako neustávalo. Vy totiž zůstáváte ještě na tom sále chvíličku, aby vás zašili, takže mi potom nakonec anesteziolog píchl něco, z čeho jsem na 15 minut usla a ještě jsem slyšela, nebudeme paní trápit, takže jsem si ještě tam udělala pěkného chrupíka a potom vlastně jak to dokončili, tak jsem všem poděkovala a odvezli mě na ten bonding pokoj, kde už byl manžel s malým, už ho měl na hrudi a měl vedle sebe sestřičku, která mu říkala, co všechno dělat, jak to dělat a co dělat, a můj manžel měl z toho obrovskou hlavu. Doteďka ho obdivuju, jak tohle mohl zvládnout, protože maminky to zvládají, protože musí a vyplavují si jim ty hormony, které prostě nějak dělají to, aby maminka vstávala, nebo unavená a podobně, a ti chlapi to nemají, takže tady toto pro něho muselo být extrémně, extrémně náročné, já ho za to neskutečně obdivuju. Já jsem vlastně celou noc se nemohla hýbat, protože malý se tady narodil 15.26, 1.5. krásné datum nám vyšlo. No a já jsem se vlastně nemohla hýbat, takže jsem byla na lůžku, ležela jsem na lůžku.
Měla jsem tlakoměr celou dobu, potom na prstu takovou tu věc, takže mě monitorovali a o malého se tedy staral manžel, pokaždý když zaplakal, přebalil, změřil teplotku. Nám se jí stalo, že malý měl teplotu 36,4, tak místo 36,5 a výš, tak sestřička vlastně udělala to, že ho slékla a dala mi ho na hruď, takže já jsem měla v tomto štěstí, že jsem bondovala i po císaři, já 2 hodinky jsem ho měla na hrudi. A bylo to strašně příjemné. Každopádně prostě jsem byla takhle monitorovaná a běhal kolem něho Paťo. Sestřičky chodily pravidelně asi co 2 hodinky, mi malého pomáhat přikládat k prsu. Musím říct, že dělali opravdu všechno pro to, aby se mi rozjela laktace a jim za to doteďka budu vděčná, protože mě tedy kontrolovali víc než kamarádku, která byla jako na klasickém porodu a potom za ní jako nechodili tu laktaci takhle řešit, ale za mnou fakt to řešili extrémně, malého mi přikládali. Samozřejmě na začátku, ten první týden, jsme dokrmovali umělým mlíkem pár mililitrů, protože mu to nestačilo tím, jak byl větší a to, než se prostě všechno rozjelo. Ale úplně v pohodě a fakt se strašně snažili, abych mohla kojit a je to úžasné od nich, že se tak strašně snažili a že to tam mají takhle nastavené, takže za mě jako top tady v tomhle případě. Potom mám tady opravdu vtipnou historku, kdy se malý asi ve 3 hodiny ráno vzbudil a strašně začal plakat a já jsem se samozřejmě nemohla hýbat a manžel spal naprosto odrovnaný, chrapal a já jsem ho nemohla vzbudit, ani malý ho nezbudila, přitom byl od něho asi 40 cm. A tak si, že zavolám sestřičkám, ale v tom stresu prostě jste mimo, tak mi ten telefon pro ty sestřičky spadl na zem a už jsem ho nedokázala prostě si posunout nahoru. Mobil jsem u sebe neměla, volání nestačilo, takže jak máte takové to, jak se držíte u té postele nemocniční, takové to železné, tak jsem s tím začala klepat o to železo nahoře a to asi po 5 minutách Paťa vzbudila. A šel malého přebalit, jako bylo to fakt vtipné, když se tomu smějem, ale v tu chvíli jsem si říkala, já ho snad nezbudím, malý mi tady prostě pláče, chudák, má hlad, má prostě, chce se přebalit, takže to byla fakt sranda a to mi vlastně potvrdilo to, že ženy se zbudí, protože mají v sobě ty hormony a chlapi ne, protože to prostě nemají a nemůžou za to hlavně. To, co mě potom trošičku trápilo, bylo to, že vlastně všechno se vysvětlovalo manželovi a já jsem tam jako ležela, když jsem to úplně neviděla, takže i potom pro mě ta manipulace s tím miminkem byla trošku složitější, ale to potom zase necháme na to další video v tom 6. neděli. No a ještě potom zabavná historka z rána, kdy manžel se ráno vzbudil, šel na toaletu, a bylo tam nějak extrémně dlouho, ano, chlapi to dělají, ale tohle bylo jako ještě víc dlouho, než jsem očekávala. Tak jsem na něho volala, jestli je v pořádku, tak na mě volala, že ne. Takže už jsem byla jako ve stresu a přišel s tím, že je mu úplně strašně blbě, byl totálně bílý a že ho bolí ledviny. Takže já jsem volala sestřičky, aby přišli za mojím manželem mu pomoct, dali mu nohy nahoru. No a vypadalo to, že to bude ledvinová kolika, protože si taky zažil svoje, bylo to náročné, potom mi vykládal, že vlastně, když jsme byli na tom porodním boxu, jak jsem se o něho opírala, tak ho strašně bolali kříže a ledviny, ale nechtěl si jít sednout, protože viděl, jak moc trpím a bylo by mu to blbé, takže chudák skoro vůbec nepil, takže potom musel chudák jít na pohotovost. Já jsem nechtěla, aby mi malého vzali, takže jsem volala mojim rodičům, ale bohužel moje mamka asi z toho stresu taky, že jsem byla 4 dny v porodnici, dostala horečky 39, takže to nechtěli riskovat, takže jenom můj taťka přijel pro manžela hodit na pohotovost, protože sestřičky mu řekly, že to jste tady špatně, my vám tady asi nepomůžeme. Takže odvezl manžela na pohotovost, ukázalo se, že má kamen v ledvině, který se jako potom vyprázdnil, dostal nějaké léky. No ale malého mi tedy odebrali a nosili mi ho jenom na kojení. Naštěstí manžel se prospal a potom za mnou dorazil, ale to potom až v tom dalším videu zase si řekneme.
No a vlastně kolem 11. hodiny ráno přišly sestřičky s tím, že vstáváme po císařském řezu, a to byla věc, které jsem se jakoby nejvíc bála. A asi věděla jsem proč. Ono se to dá zvládnout, fakt se to dá zvládnout. Bolelo to, prostě nebudu vám kecat, bolelo to, ale teďka, když se dívám s odstupem času, tak to nebylo tak hrozné jako v tu chvíli, když tam jste. A co já jsem měla největší problém, že já jsem měla pocit, že mi spadnou plíce. Jo, to prostě, kdyby vám to velké miminko někdo vytáhne a najednou se vlastně už ty orgány, které byly stlačené, se nemají o co zapřít. A já jsem prostě cítila, jak mi jdou dolů plíce, špatně se mi dýchalo a bylo mi fakt jako blbě. A tak sestřičky říkali, že tak víte co, tak necháme to na později. A já jsem řekla ne. Staneme teď, protože jestli to necháme na později, já už se nepostavím, jdeme hned, takže jsme šli hned. Sice jsem šla fakt jako pomaličku před klonu jako stará bába, ale došli jsme do té sprchy, tam mi sestřičky pomohly se osprchovat. Jak říkám, poporodní vložky měly k dispozici, takže ty jsem nesla úplně zbytečně. Takže mi pomohly se umýt a zase jsem šla zpátky, kdy mi dali potom informaci, že do nějakých 4 hodin bych měla si zajít na toaletu na malou a že jim mám dát vědět, když budu na ten záchod jít. Co teda, ještě já jsem nebyla asi týden po tom zákroku na velké, strašně jsem si furt googlila, bala jsem se, jestli je to v pořádku, je to naprosto v pořádku, je to naprosto normální, takže úplně v pohodě. Co jsem si potom ale všimla, bylo to, že jsem měla nějaké puchýře na zádech. A já jsem, nebo manžel si toho všiml a já jsem měla za to, že to je vlastně z té anestezie, že to je v pohodě, tam mi píchali tu anestezii, ale pak to nějak jako nemizelo, tak jsem to teda řekla doktorům a ti mi řekli, že to teda v životě neviděli, já mám takový pruh na zádech, na bedrech a zůstane mi tam z největší pravděpodobností jízva, takže jízva vepředu, jízva vzadu a z největší pravděpodobností mi zatekla při tom zákroku dezinfekce do zad a tím, jak jsem potom ležela, tak se to zapařilo a spalilo mě to. Takže jsem měla spáleninu ještě na zádech, která naštěstí nějak extra nebolela, takže jsem mohla ležet aspoň na těch zádech. No a co ještě bych řekla k tomu císařskému řezu, měla jsem nevstřebatelné švy. Měla jsem teda nevstřebatelné ty vole, měla jsem teda nestřebatelné stehy, které mi potom následně za 10 dnů vytahovali na gynekologii. Potom hned ten druhý den po tom porodu, někdy odpoledne kolem 4, mě převáželi na oddělení toho 6. nedělí a to bychom si nechali teda do dalšího videa. Já vám děkuji, že jste dokoukali video až tady a pokud se vám líbilo, tak dejte like a pokud se těšíte na nějaké další videa a chcete je vidět, tak určitě nezapomeňte na odběr a určitě nebudou ty videa jenom s těhotenskou tématikou, takže moc děkuju a mějte se krásně a někdy u dalšího videa. Ahoj!